A další chyba tentokrát Zdravím provádí všechny Martina fanoušky Rosny. rychlých kol, zejména vozů Formule 1. Byl moc dlouhý v nájezdu 14 do dní uteklo zatáčky jako k voda hotelu, a je tady mimochodem další nejpomalejší díl místo na trati. tohoto seriálu, který se koná Dostal v Moravském hodiny a dostal knížectví na okruhu v a Monte urazil Carlu. své přední křídlo. U mikrofonu vás a svůj úz dneska postavil, zdraví takže zdá Ondřej se, že Zaleš Martin Rota a už budu nám vás funguje celým taktéž závodem nepokračuje. provázet. Tady už nám Ondřej Novák dohnal Denise. Když se řekne Monako, každému se určitě vybaví krásné ženy, před nimi jezdci okolo, vůně benzínu a hlavně úzká trať, Denis která nemá kolem sebe žádné únikové zóny, pouze bariéry. A každý z nováčků při svém prvním závodě na tomto okruhu pozná jejich tvrdost. Uvidíme, jestli tomu bude tak i při tomto závodě. Jedeme poprvé na 100% délku tohoto okruhu. To je nějakých 78 kol. A jezdec si nemá možnost kde oddychnout. Určitě všechny zajímá, jak dopadla kvalifikace, tak se na ní pojďme podívat. Ferrari potvrdilo svoji dominanci v letošních kvalifikacích a opět si vyjelo pole position, kterou zařídil Ondřej Novák. Dále startuje jeho kolega Denis Galfi, třetí Vojta Hujer, čtvrtý Ondřej Zaleš. McLarenu se v Monaku velmi dařilo v kvalifikaci. Pátý skončil Jaroslav Cigáň, šestý Vítězslav Vácha, sedmý Radek Prokeš, osmý Lukáš Viskot, devátý Václav Jankovský. Super a Gudy jsou teda poměrně vepředu. Desátý skončil Milan Radimirský, jedenáctý Oldřich Gajdoš, 12. Dušan Volár, 13. Nelsinho Hernández, 14. Patrik Novotný, 15. Nováček divize pro Marianne Kerry, 16. David Hanschel, 17. Patrik Burděj, 18. Martin Rota, 19. Martin Zeman, a 20. další náhradník a nováček v této sérii Tomáš Vanča. Vše už je připraveno k odstartování další velké ceny. Pořádně se připoutejte. Právě teď se rozsvítila zelená světla, je odstartováno. Denis Galfi měl vynikající start a dostal se před Ondru Nováka, ale vynikající start tam měly také oba dva McLareny. Před Jardou Cigáně se dostal Ondřej Zaleš i Vítězslav Vácha, takže na prvních čtyřech místech máme jezdce dvou stájí v čele s Ferrari, ale pozor, tady měl Denis špatný výjezd, došel tam dokonce ke kontaktu a v zatáčce Mirabeau Ondra Novák přijíždí Denise. Takže v prvním kole se nám hned prohodilo pořadí na prvních dvou místech, tam se pokoušel o útok ještě Ondřej Zaleš, ale na této trati je velmi málo prostoru a přijíždění vidíme velmi málo, pokud teda nějaký jezdec neudělá chybu a jezdec jedoucí za ním toho nevyužije. Nejdelší rovinka na tomto okruhu na jejím konci se dá vytáhnout rychlost až 280 km v hodině. Následuje prudké brždění do Neuville Chicane. Teď jsme v pasáži u bazénu. Další šikana. Zatáčka Raskas, ve 16-kilometrové rychlosti havaroval Michael Schumacher. Poslední zatáčka jsme zpátky na cílové rovince. Takže první Ondřej Novák, druhý, ale pozor, co nám tady stalo. A Nelsinho Hernández se dostal před Oldu Gajdoše. Aha, takže ne. Olda mu to hned vrátil a... Ale pozor! Oldřich tam probrzdil a hned se před ní dostal Patrik Novotný s Nelsinhem Hernándezem. Ondra se stále drží na Denisovo zadním křídle. Uvidíme, jestli se nepokusí o nějaký ten útok. Zatáčka Casino. Zase z dolů z kopce, zatáčka Mirabeau. Tam byl lehký kontakt.
Tak vychutnejme si teď chvilku jízdu z Ondrova předního křídla, který následuje druhýho Denise Galfiho. Novák už nám trochu odstoupil od této dvojice. Toto se naopak odstoupila čtvrtému Vítěvi Váchovi. Ale pozor, tady máme Lukáše Biskota bez předního křídla, dokonce došel se ke kontaktu. No tak co se nám stalo, že Lukáš Biskot přišel o svůj čumák? Tak už se nedá téměř ovládat i na této pomalé trati, kde je vyžadován velmi vysoký přítlak, tak to se nám tady stalo. Aha, Lukáš neodhadl svůj nájezd do šikany, zatočil o něco dřív a svodidla takovouto chybu neprominou. Smůla pro Super Aguri, které startovalo ve středu pole. Dušan Volár tady teď právě udělal chybu, zatáčce Raskas a zbrzdil teď za ním jedoucího Oldu Gajdoše. A další kontakt, tentokrát v podání Martina Roty. A za ním hned je v závěsu Tomáš Vančá. Aj, Tomáš se pokusil o útok a došla ke kontaktu a Martina Rotu doslova odpálil do svodidel před zatáčkou Sendevot. No. Tak uvidíme, jestli tato kolize bude mít nějaké následky, pojďme se na to ještě jednou podívat. Tomáš tam viděl místečko, nacpal se vedle Martina, ale ten byl v ideální stopě. Tomáš si tam skřípnul a kontakt na sebe nenechal dlouho čekat. Další dvojice bojující o umístění dopředu Milan Radimerský, vzadu Patrik Novotný. Dvě sesterské stáje spolu bojují. Milan Radimerský tam se probrzdil. Vidíme na výjezdu. Ne, kde pak. Velmi rychlá pasáž u bazénu. Další chyba. Marián Kerry. Je velmi málo prostoru na manévrování, je tady, aby se zde má velké problémy se tady otočit a tak to se nám tady stalo. Hodně plynu na výjezdu, zatáčce Menabeau a hodiny na sebe nenechali dlouho čekat. Vojta Hujer je stále nalepený na Jaroslavovi. Jarda neprožívá příliš povědný začátek závodu. Tak už se propadlo o dvě místa. A pozor, utahujer se tam měl tam malé problémy s vozem. Kde pak? Na vybrždění tady není místo. Zase problémy na výjezdu. Podání Vojty Hujera, Vojta na to tlačí. To je evidentně pomalejší a Vojtu brzdí. Tak pokusí se Vojta o útok na konci této rovinky. Škoda, že nám režije, ale pozor, Ondřej Zaleš nám tedy udělal chybu, podobnou jako Lukáš Biskot a ztratil své příplačné křídlo. To je velká škoda.
Tak rychle do boxu. A uvidíme, jestli zavěšení vydrželo v pořádku. Za to asi vedení týmu nepochválí. Úplně stejná chyba jako Lukáš Viscott. To je škoda pro stáj McLaren, která to měla velmi dobře rozjeté. A tady byl zase další kontakt a hodiny, tentokrát Václav Jankovský. Vytahujer stále nalepen na Jardu Cigáňovi. Tam měl Vítěz Vácha problémy na výjezdu ze zatáčky na cílovou rovinku a dostal se před něho jak Jarda Cigáň, tak Vojta Hujer. No, McLaren se v posledních dvou kolech opravdu nevyznamenal. A tam byl krásný předjížděcí Tak nakonec nebyl předjížděcí manévr. Patrik Novotný se dostal zpět před Nezmí a Hernandeze, který to tam zkoušel na brzy zatáčce raskat a byl příliš široký. A dostal se před něj zpět. A hlejme se, tady končí Dušan Volár. Tak co pak se nám tady stalo? Aj. Tak to byla šlupa. Dušan špatně odhadl nájezd pasáží u bazénu, zatočil o něco dřív a bariéry ho doslova katapultovaly a zastavilo až druhá bariéra. A Jarda Cigáň byl v boxech, ale Vojta Hujer toho nevyužil, neměl tam moc prostoru a musel zabrzdit, jinak by se jak by došlo ke kontaktu. Tak předjede Vojta už konečně teď Jardu Cigáňa. Ale ano, je tam náznak útoku? Ne. Ale tam si Jarda šikanu zkrátil. To nevím, jak to posoudí traťoví komisaři. Chyba Jardy a Vojta jde? Nejde ještě. Jarda má teď opravdu perné chvilky. Vidíme, jak Vojta na to tlačí. Autem se doslova pere. To dvojice už ujíždí Vítěvi Váchovi. Který jakoby ztratil tempo po té své chybě. A co nám to udělal Patrik Burděj? A to samé. Že už třetí jezdec přišel o svůj nos. Šikaně pod tunelem. Zase chyba Jardy Cigáně po samém místě jako kolo předtím. Ale stále se to ne. A další probrzdění a Vojta už toho využije. Ano, je před ním. Takže Vojta konečně se dostal před Jardu Cigáně a teď právě krouží na třetím místě. Vidíme, jestli se Jarda pokusí tento stav ještě zvrátit. Pojďme se na to ještě jednou podívat. Moc rychlý nájezd do zatáčky do šikany plaveckého bazénu, probržení zatáčky Raskas a Vojta Hujer na výjezdu krásně Jardu předjel. Takže nakonec podlehl tlaku Vojty Hujera. No. Tak Ondřej Novák si tuto zastávku v boxech určitě za rámeček nedá. Mechanikum měl příliš rychle. Ztratil pár vteřin. Uvidíme, kam se nám až propadne. Po této první zastávce. Byl jezdec Williamsu. Že Martin Rota. Vojta Hujer nám tady předjíždí okolo jedoucího Radka Pokeše. Udělal Radek chybu.
Další hodiny v podání Super Agury, tentokrát Lukáše Vyskota. Ještě jednou si to tam střihnul. No. Tak nevím, jestli spíš auto neřídí Lukáše. A tady nám teď způsobil Tampax. Zablokoval tam Martina Zemana a ten musel použít zpátečku, aby se z této situace vymanil. Tam bylo probrždění Ondřeje Zaleše a chyba. A ten novotný pouští okolo vedoucího muže závodu Denise Galfiho, který stále ještě nebyl v boxech. To vypadá, že jezdci Ferrari nasadili odlišnou strategii. Ondřej Novák by mohl jít na 3 pitstopy a Denis Galfi na 2. Martin Zeman se trápí. Na této trati nedokázal svůj vůz pořádně naladit, proto až téměř kvůli startovního pole. Ale Martin má velice konstantní závody. Většinou je dojíždí, má málo počet chyb, tak uvidíme, jestli ho tato jízda, která jestli bude bezchybná, nedovede až k nějakým bodům. Takže se teď hraje se záběry z kamer, které jsou umístěny na předním přítlačném křídle. A tam byla chyba Nelsina. Ale zdá se, že v žádnou pozici nepřijde. A chyba v podání Nelsina Hernandeze, stejně jako Marián Kiry, byl moc agresivní na výjezdu do tajce Mirabeau a dostal se do hodin. A zdá se, že to ještě využil Patrik Novotný a dostal se před Nelsina. A další chyba tentokrát v podání Martina Rotty. Byl moc dlouhý v nájezdu do zatáčky u hotelu, mimochodem nejpomalejší místo na trati. Dostal hodiny a dostal a urazil své přední křídlo. A svůj vůz postavil, takže zdá se, že Martin Rotta už nám v závodě taktéž nepokračuje. Tady už nám Ondřej Novák dohnal Denise. Tam se Ondra pokusil o útok, ale musel zpomalit, aby si zkrátil šikanu a mohl by být i penalizován. Nepak Denis jede bezchybně a nedává Ondrovi žádný prostor pro jeho útok. Ondra je evidentně rychlejší. Byl dokonce lehký kontakt. Další. Takže se nám teď věnuje souboje o první místo. Ondřej Novák na to stále tlačí, ale před Denisem se ne a ne dostat. Už máme Radka Prokeše. Radek pro tento závod se musel obejít bez svého týmového kolegy Lukáše Ročkala, který byl diskvalifikován. Předchozí velké ceny. Ale pozor, tady další chyba v podání Nelsina Hernandeze a zase přišel o přední křídlo.
už asi jeho třetí kontakt s bariérou. Vidíme, jestli tentokrát Monopost přežil a jestli se vůbec dostane k mechaniku. Nacházíme krásné pasáži a hlavně rychlé. Další chyba v podání Nelsona Hernandeze. No a na tuto chybu už nejspíš doplatil. Vezl si přední levé kolo a v závodě už pokračovat nemůže. Je to škoda, závod měl velmi dobře rozjetý, koukal i po bodech, ale pro příliš velkou snahu a velké množství chyb. Tady další chyba a uražené přední křídlo z vozu Davida Hanšla. Vypadá to, jako kdyby se už na jezdci začala podepisovat únava a začala odpadávat koncentrace. Tady byl špatný nájezd do boxů. Vidíme, jestli David Hanšl skončí v tomto závodě, nebo jestli bude ještě pokračovat. Do jaké míry je jeho monopost poškozený, to se ukáže v zastávce boxe, kterou právě teď absolvuje. Jara Cigáň se nám tady nevešel do šikany a byl nucen si ji zkrátit. Martin Zeman napodobil své kolegy. A tam to vypadá, že by měl dokonce praskou pneumatiku nebo ohled zavěšení. Tam docházelo k čistému probrždění levého předního kola. Obhájce titulu MPL Luka Hujer, který jede na třetím místě. To byla pro pilotu určitě vzpruha. To tam neprožívá zrovna příliš dobrý začátek letošní sezóny. Určitě pomýšlela na vyšší cíle. Tomáš Vanča ještě jeden z mála nováčků, který v tomto závodě pokračuje. Marián, který už dostoupil pár chvil před ním. A tady jsem to asi nejspíš zakřiknul. Co se tam stalo? A jeho auto je velmi nestabilní při brzdění, takže by mu odcházely brzdy nebo... Vypadá to, že by měl nějaké problémy s brzdovým systémem. Snad nám režie ukáže, ano, tak tady máme opakovaný záběr Tomášovy nehody. Tam při brzdění ztratila stabilitu zadní část jeho monopostu a vůz se doslova rozvlál. To fakt nasvědčuje tomu, že má problém s brzdami. Vidíme na vyjádření v závodě. A pro Tomáše Vanču asi ještě neskončil, ještě nám pokračuje. Mechanici jeho zadní křídlo opravili, ale tady zase probrzdil věc do zatáčky Mirabeau.
Teď nám Vojta Hujer stahuje druhého Ondru Nováka. Blíží se nám už konec velké ceny, tak jsem zvědav, jestli tady uvidíme ještě nějaký pokus o útok na druhou pozici. Vpředu je to asi nejspíš jasně dané, tam jede Denis Galfi ohromným náskokem na druhého Ondru Nováka, ale tady se nám nejspíše schyluje k boji o druhé místo. Čtvrtý jede Jaroslav Cigáň, pátý Ondřej Zaleš, šestý Oldřej Gajdoš. Tlačí. A tady byla menší chybka z jeho snahy. Naštěstí to ustála, může v závodě pokračovat, aniž by si svůj monopost nějak rozbil. Asi příliš agresivní na výjezdu. No, Vojtova pneumatiky asi taky dostávají pěkně zabrat. No, spoustu jezdců v Monaku mělo právě problémy s pneumatikami. Tady další chyba v podání Tomáše Vanči a to už zase znamená, že je konec. Dokrát se nevešel do zatáčky Sende Vod. Je opět lehký kontakt, který nám tady předvedl Ondřej Zaleš. Taky nebyl výjezd příliš ideální. A tam se něco stalo, tam byla obrovská rána. Ano, a Ondřej Novák se nám rozbil o svodidla. Tak to je veliká smůla pro Ferrari. Ondra zatočil o něco dřív. Pasáž u bazénu. Levá svodidla ho odmrštila a narazil do protější stěny, kde se svůj monopost rozbil. Tak středně jsme se dostali až ke konci závodu. Takže nakonec jak nám to dopadlo. První Denis Galfi, druhý Vojta Hujer, třetí Jaroslav Cigáň, čtvrtý Zaleš Ondřej, pátý Oldřich Gajdoš, šestý Radek Prokeš, sedmý Patrik Novotný, osmý Radimirský Milan a poslední, kdo byl tady klasifikován, byl Ondřej Novák. Další ostatní jezdci jsou neklasifikovaní. Tak takový byl závod v Monaku MPL a za 14 dní na viděnou Tureckém.